Čus, jsem Švrnika a dneska další videjko zase dalšího Černobylajtu. Dneska tady máme druhý díl, bylo vidět, že jste hrozně nadšený za to, že jsem teda udělal konečně druhý pokračování na Černobylajt, nebo druhou sérii, když to tak vezmu vlastně. A jde dneska o to, že dneska si myslím, že budeme dělat teda nějakou misi, jak jsme vlastně měli v tom druhém díle něco podobného, tak jsme tam měli právě taky jakoby misi, nějakou na to, aby jsme tam získali co nejvíc jako zásob a podobně, a my jsme tam vždycky měli něco najít. Takže pojďme se do toho nějak plus minus vrhnout, já nebudu to zdržet, protože já jsem osobně dost zvědavej, co všechno teda nějak v těch jakoby oblastech budeme moci dělat, protože minule já jsem fakt jako vůbec se v tom nevyznal, teď už jsem trošičku víc se do toho konečně nějak jako dostal, takže doufám, že to dopadne dobře, doufám v to pevně, takže pojďme se vrhnout teda, nebo mrknout na ty mise, ale ještě předtím, než se do toho vrhneme a přiřadíme nějaký si tady tyhle ty mise, doufám, že se vám ten díl bude líbit, hoďte tam ten like, ať vidím, že i ten druhý díl se vám prostě líbí. A ten hype kolem té hry prostě neopadá, takže hoďte tam ten like, ať to vidím, jo, ať vidím, že o to máte dál zájem. Nicméně, každý den začínáš plánováním. Ano, vyber si, kterou misi budeš plnit osobně a kterou svěříš Olivierovi. Vybírej moudře, každý den můžeš plnit jenom jednu misi, jo, to víme. Je to vidět úplně všechno. Zase Tatiana. Aha. Aha, jasně. Takže, co tady teda máme za ty mise? Máme tady Oko Moskvy, zdravotnický schoz, jedno z družstev RNA, nedaleko Oka Moskvy, narazila na potíže. Vedel s tím přistoupil schoz zdravotního vybavení a mohl bych se ho zmocnit dřív, jasně. Takže tady máme teda zdravotnický schoz, tady máme muniční schoz, to je v nějakém rudém lese, ty krásu, zajímavý. Pripjatský přístav, to je teda tady, muniční bedna schozená v Pripjati, jasně. Kopači, tam vím, že jsme asi nejspíš v té oblasti už byli. Tam je schoz zdravotnických zásob, takže něco podobně jako tady. Centrum Pripjati, tam je muniční schoz taky. A pak je tady zůstat na základně, že můžeme i odpočívat, ale to asi dělat jako nebudeme, protože přece jenom to ani dát jako nemůžeme. Nicméně, Igora dáme na co? Protože já přemýšlím jako, že bychom jako potřebovali hodně tohohle, jo. Přemýšlím nad tím, že bychom to spíš viděli na nějaký muniční schoz nebo něco takového, jo. Nebo i ten zdravotnický, ale já těžko říct, jako protože, jo, nevím, na ty, kde lze najít potraviny. Počkej, výběr si misi, kde kterou dnes vydáš ty nebo Olivier. Jasně. Já to jenom koukám, že tady si ty mise, že se prej mění, nebo dělej na typy, že na ty, kde se dají najít potraviny, kde se dá najít munice, anebo na ty, kde se dá najít zdravotnický materiál. Ale evidentně, ještě v každý té oblasti vždycky můžete dělat úplně daleko něco jiného, jo, ale těžko říct. Takže, já to vidím jednoduše. Pojďme se mrknout asi nejspíš do té Pripjati. Máme tam muniční schoz, myslím si, že by to mohlo být dobrý. Takže tam bych teda šel já a Olivier, ten by šel na zdravotnický schoz. Myslím si, že by to bylo celkem fajn a ten půjde teda do té kopači, jo. Prostě why not. Až budeš připraven zahájit misi, dej enter. Jasně. Takže přijď k místu, zahájit misi. Já si myslím, že máme to úplně v pohodě rozdělený a jdeme se portnout. Easy. Musím říct, že mi jenom přijde celkem škoda, že jsem si možná nevytvořil nějaký jakoby náboje. Přece jenom já jsem tam jakoby, jak to zelený, to hustý. Já jsem vlastně získal teda ten revolver, to mám teda na 6. Vidíte sami, mám jenom 10 nábojů a já jenom doufám, že získám teda nějaký další náboje, jo, ale těžko říct. Dobře, takže když jsi v zóně mimo svou základnu, je soustava věcí k vybudování úplně jiná. Začni s výstavbou s tiskem B. Počkej, já si můžu dokonce něco vystavět. Cože? Nezapomínej, že stavba je poměrně hlučná a zóna je nebezpečné místo. Až budeš připraven, stiskni tab pro ukončení režimu budování a vrať se k misím a průzkumu Černobylu. Zajímavý. Tak to jsem nevěděl, že si takhle tady můžu vytvářet dokonce i nějaký jakoby věci. No jasně, ale můžu vytvořit si i past. Jo. No tady máme ohňostroj, výbušná laserová past, jasně. No kdyby náhodou tady prostě byly nějaký jakoby dokonce směrová past. Zajímavý. Kdyby tady byl asi nejspíš nějaký, já nevím, lidi, co by po mně prostě šli, takže bych to prostě jen položil a čus, že jo. Nicméně my nemáme nic vlastně, no. Dokonce tady mám tady i výrobní nástroje. Jasně, že tady můžu dát třeba jakoby plotínku, abych si vyrobil třeba nějaký jakoby věci na HPčka a takhle, jo. Pokročila polní dílna. Tam bych si teda mohl, počkej, produkce, filtr do plynové masky, kovový plát, jasně.
nebo munice potom tady do toho, to je základní polní dílna zase, jo. Jenže bohužel nemáme ty hořlaviny, nemáme vůbec nic, jo, takže my musíme hlavně dneska hledat úplně kompletně všechno, co můžeme prostě sebrat, tak to musíme prostě dneska sebrat, jo. Takže, hele, co tady máme na začátek? Máme tady teda samozřejmě ty hořlaviny, ano, tady mám nějaký kontejner, tam byl teda, to byla spíš pro pan butanová lahev, teda jako neříkám nic, jo, ale v pohodě. Tady jsou další hořlaviny, takže děkuju. Ale teda nechci jim říct, jo, ale teda ta Pripyat, ta vypadá děsivě jak sviň. To je až šílený. Ty krásová, tadyhle ten dým, ten je fakt hnusnej, no. Takže, hele, tam mám teda nějaký další hořlaviny. Tam se nemůžu dostat, no. To mě začíná zabíjet, takže tam nejdu. Tam ne, nic takovýho. Takže jdem teda se dostat asi nejspíš někam jinam. Mě osobně zajímá, počkej, vlastně máme tady tu mapu, že jo, já jsem na to úplně totálně zapomněl. A vždycky tady máme teda zobrazený jako nějaký určitý lokace, který si teda máme nějak jakoby objevit a muniční schos je až tady takhle krásně vzadu, jo. Takže něco bude teďko tady přede mnou, pak jsou tady další dvě lokace a ještě tohleto. Mám tady dokonce i nějaký dovednosti, počkej, to jsem si ještě ani takhle, jo počkej, to u některých jiných lidí, jo. Společníci, výrobní návody, mapa, inventář, ok. Tak jo, jdem se teda mrknout tady do té lokace, nebo se mrknu ještě, hodím si scan, ještě nemůžu, ještě není nabitej, ale myslím si, že během chviličky by měl být nabitý a že by tady možná se mi objevily nějaký nové věci, což by bylo fajn, si myslím, ale v tomhle tom směru jako těžko říct, jo, protože tady teďko žádný vchod teda není. Což je docela naprd, počkej, možná tady tudy bych možná mohl to projít, nebudou tady dveře? Ne, tady, tam je zase ten dým, nebo dým, aha, ale jsou tady dveře. Dostal jsem se dovnitř. Tohleto vypadá jak nějaká předsunutá základna, ty kráso. Tak jdem to voskenovat. Hele, elektronické součástky. Ty máme dokonce i noťas, ten by se celkem potom taky hodil, si myslím, ale bohužel to není jako žádný item, který bych si mohl jen tak sebrat. Ale myslím si, že kdyby to jako byla realita, jo, takhle, takže bych normálně úplně na pohodu, prostě jsem... Počkej, já koukám, tady jsou nějaký bedny. Tak bych k tomu mohl prostě přijít a čus, prostě sebrat si to. Hele, co jsem to sebral? Mechanické součástky z kontejneru, jo. Tak to je celkem dobrý. Mám tady teda dál spoustu chemikálí, potravinové příděly. Počkej, tam jsou nějaký lidi. Aha. Tak víš ty co, já budu muset být potichu. A budu si muset dát teda pozor na to. Co chybí? Kde tam jsou dva? Kde tam jsou dva, kámo? Chybí čtyři bedny. Ale počkej, já ho zkusím oddělat ze zadu, jo? Bude to? Hele, skrytá likvidace. On o mě ví! Dej tu šestku, rychle! Dej tu šestku! Šestku! OK, a mám ho. Dobrý? Je to v cajku? Myslím si, že asi jo, že a neudělal nějaký poplach nebo něco takového. Doufám. Munice do revolveru, skvělý. Munice pro pušku, děkuju. Takže super, munice, tady je další. Super, další věci. Takže dobrý, sebral jsem podle mě docela dost věcí, takže já se rovnou zase vezmu skener a budu tady oskenovat. Máme tady něco, hele, vysílačku, tu bych když tak mohl taky potom do budoucna někdy si sebrat. Ale zatím asi to nemusím jako hrotit. Co máme tady? Ty munice, to je mega hustý. A hlavně já teda ne, že ne, ale docela dost by pro mě bylo dobrý. Počkej, co to tady, kámo, pod tím? Docela dost by podle mě bylo dobrý, kdybychom získali nějaký plány, třeba na pušku. Nebo něco takového, nebo já nevím, jestli máme doma jakoby nějaký plány na to. Ale kdyby byly a mohli bychom si vytvořit prostě pušku, tak... Si myslím, že by to bylo dobrý, třeba do příště, že jo, že bych si ji prostě vytvořil. Ale uvidíme, no. Tady to, ty rakety tam, zajímavý. Tady je podle mě mechanická součástka, jasně, chemikálie. No, musím říct, že tady teda jako je hodně věcí teda, jo. Vypadá to jako velmi dobrý místo, že jsem si myslím, že asi vybral jako dobrý spot, kam půjdeme lootovat, jo, protože tady to fakt vypadá velmi dobře. Ale tady jsou chemikálie zase, jo. Kdy se budou hodit jak sviň. Jestli si tam budu chtít postavit nějaký ten pong na ty munice a takhle, jo. Takže to se bude hodit jak hovado. Tady jsme teda byli, takže odsud asi už mizíme. Mrknu se ještě jen tady, jak jsme tady byli. Mrknu se tady do tohohle stanu. Tam jsem vevnitř nebyl, že jo. Zajímavý. My jsme byli totiž pod ním někde, že jo. Takhle, scan. Ale proč je tady nějaký člověk?
VTF, proč je tam mrtvola, kámo? Co to sakra... OK. Co je sakra tohle? Co je to? Dobře. Člověk, který je úplně kompletně od těch krystalů, jo. Můžete mi tohoto sakra vysvětlit? Jestli to nějaký vedlejší účinek těch krystalů, že když prostě se setkáte nějak jako... Co to? Co to byl za zvuk? To byl fakt divný zvuk, kámo. To byl fakt divný zvuk. Takže koukám kolem sebe a vypadá to... To je jak nějaký generátor. Tak doufám, že to nic není, kámo, něco nebezpečného, protože to by se mi fakt nelíbilo. Tady jsou všude ty krystaly, ty je šílený. Ale nevidím, že by tady byly nějaký věci, které bych mohl sebrat, ale jako je to hustý takhle jen projít. Že aspoň vidíte, že evidentně ty lidi dělají prostě ty s těma krystalama, nebo co to sakra je, tak s tím dělají evidentně testy, nějaký pokusy. A evidentně, když se to evidentně nějak prostě pokazí, tak jste v řiti, no. A prostě se to evidentně dá na vás, no, nebo já nevím, co to jako má být. Hele, poskenuj to. Díky. Teď ještě teda máme nějaký, jako nějaký dodatky, ale... Hele, počkej, bedna, jasně, munice. Tak to se taky celkem ještě hodí. Tady by se jaký možná mohlo něco nacházet, ale nevidím, že by tady něco bylo. No, dobře. V tom případě, máme teda asi jednu lokaci vyřešenou, jo, tady tohoto. Takže to jsme vyřešili, to jsme teda prošli komplet, jakoby tady tohoto základnou. Teďko přímo přede mnou je teda nějaká budova, jo, vidíte to sami. Že to bude, čekej, co si myslíš, že tam něco nevadí. Tady máme teda nějakou budovu, kterou teda asi nejspíš budu moc projít, vidíte ukládání najednou. Takže se obávám, jestli tady náhodou, je to tady docela dost, takže... To bych celkem rád tady prošel, aha, tak to je zvenku. Celkem rád bych to tady prošel a pozbíral všechno, ale... Doufám, že se mi to jako podaří, no. Elektrická součástka, díky. Kráso, hodně dobrá základna, ale... Musím říct, že se mi to líbí, jak to tady má jako vestavený prostě v té staré budově, to je velmi dobré. No, já to tady teda nějak obejdu, jen doufám, že tady nebudou nějaký, kámo, duchové nebo něco takového. Protože ty zvuky jsou fakt děsivý. Jako... Moc se mi tohleto jako nelíbí, co si budem. Komu by se to taky líbilo, tady prostě... Ne! Co je sakra tohle? Lék proti radiaci. Můžete mi sakra vysvětlit, proč jsou tady panenky, co se koukají? Počkej. Ne. Ne. Kámo, já jsem jim vypnul televizi a ty panenky zmizely. Ježiš, tohoto se mi tak nelíbí. Tohoto přesně úplně totálně nesnáším na hororovkách, když tam máte nějaký takovýhle panenky nebo něco podobného. A vždycky to prostě dopadne tak, že většinou ty panenky prostě najednou z ničeho nic zmizej. To je úplně tak divný a děsivý. Je to vždycky úplně tak děsí. Hele, vypáčit zámek, já potřebuju... Potřebuji určitý předem, musí se vyrobit výrobním stanovišti. Na to tím pádem kašlu, dačko. Na to kašlu, protože... nebudu stejně teda stavět žádnou jakoby v vozovkách základnu, jo. To si když tak třeba vytvoříme až doma a aspoň vím, že příště musím teda si vyrobit i nějaký ty paklíče, jo, aby to když tak prostě mělo. Ale počkej, tady dole pod náma potom něco, ještě nějaká ta bedna. Ale tady něco, mechanické součástky. OK. Ještě je fakt taky děsivý, kámo. Ty neříkej mi, že něco bude. Počkej, poskenuj to. Hele, hele, haraburdí nějaký. Jasně. Ty kráso. Teď to je obří jak sviň. To je šílený. A víte, co je na tom nejvíc děsivýho? Že tohoto fakt jako reálu existuje. Ne, že jako, že by tam byly takovýhle jako věci, jako postavený, to ne, ale... Nejvíc děsivý je právě to, že jako tohleto reálně existuje. A jako můžete se tam vydat sami, jo. To je na tom nejděsivější. Můžete si to jít taky projít. No, nebudem to asi řešit radši, jo, protože já bych tady takovou kusel asi s tou... Kámo. Co to je?
Proč tady držej tyhle ty stvoření? Neříkej mi, že proti tomu tomu potom tady budeme někdy bojovat. Kámo, to ne. Proti tomu tomu bojovat fakt nechci. To se mi fakt jako nechce. To bude hodně děsivý. Hele, dobře, další ještě nějaký zásoby jsem získal. Tady mám ještě něco. Hele, jdem asi odsud, protože tohle se mi fakt přestává líbit. OK, tady byly typa klíče, tady bylo tohleto, takže to jsme vyřešili. Tady mám ještě nějaký dvě lokace, do těch se mi moc už nechce. Já bych to viděl teda na to, že bychom teda šli právě na ten muniční schoz. Aby jsme to teda jako dořešili hlavně tu misi. Přece jenom, myslím si, že jsem tady docela jako dost dneska prohledával, že jsme tady sebrali dost věcí. Takže asi není už prostě potřeba teďko si myslím, že to tady nějak prohledávat. Sice bych měl víc věcí potom, ale no, nebudu to dneska prodlužovat. Nechci prostě mít desetihodinový díl jenom o tom, že to tady prohledávám. Přece jenom vás by to taky asi jako nebavilo, ale uvidíme, no. OK, takže mám se dostat, ještě kousíček, jasně, rovně prostě tudy. Kámo, ta helikoptéra tady spadla, TP taky šílený. Má, já nevím proč, ale ta hra má opět takovou strašně děsivou atmosféru. Přece jenom si jako sám o sobě, jak má, že jo, Černobyl, tu děsivou atmosféru. Tak tahle ta hra je sama o sobě taky tak děsivá, což je opět totálně šílený. Mně se to na jednu stranu líbí. Přece jenom, a opřít, tam jsou nějaký zaměstnanci. A zároveň i ty krystaly jsou tady, takže pozor. Takže musím říct, že mně se to na jednu stranu líbí. Ale zároveň mi to i děsí, jo, takže to je na tom to nejhorší. Jinak, hele, čiš to na to, tady jsou teda někde nějaký ty vojáci. A já musím být potichu. Tamhle je teda jeden ten voják, kámo. A pak jsou tady ještě nějaký dva, ne vojáci, a dva vědci jsou tam. Nebo jsou tady další voják. OK. Tohle bude hodně zajímavý. Tak pojď, skrytá likvidace. Jenže on mě uvidí. To si děláš tak graci. OK, tak pojď sem. Šestku a revolver. Mám ho. Co tady tyhle ty... Boj tam stojí dál. OK, tak to jsem třeba reálně nečekal, že tam prostě budou stát dál úplně na pohodu. Taky tak, že hej, mě to vlastně vůbec reálně nezajímá. Bojujte si tam, mě to je jedno. Co to je, kámo? OK, tak já si jdu pro ten muniční schoz, děkuju. A... Úkol dokončen, muniční schoz v centru Pripyati, pěkně. A teď mi jenom sakra řekněte, co tady ty krystaly. Dosáhl si nové úrovně, jasně, promusí se svými společníky a tyto body proměň ve výcvik. OK. Krystalní se nejde, dokončí si první úkol, až budeš připravený použít generátor portálu ze svého inventáře vrátit se do útočiště, jo. OK, a co vy tady? Don't you even flinch. Either of you. OK, já je můžu takhle konfrontovat, jo. Stop talking. Aha. Čekej, co tady vůbec dělají? Můžeme je vyslechnout. Situace nad nimi. Jsou to jen věci, které se zapadly do pochybných sraček sní jako já. Jde, vyslechneme, jo. Both working at the lab. Care to tell me what you're up to, my esteemed colleagues? We're just taking measurements of Chernobylite crystals. As you may know, it behaves differently outside the reactor room. Aha. A single piece of Chernobylite can turn an entire building into a crystallized structure. Zajímavý. What the fuck are you doing? You signed an NDA. Aha. I'm a guy with a gun. This gun trumps your NDA. Please continue. Okay, okay. What else do you want to know? No, bych to možná viděl, že možná můžeme teda tady donutit mluvit, sebrat jejich Černobylit, anebo rozšířit fámy. Já bych to viděl možná, že jim ho seberám. Give me all the Chernobylite you have. Now. Of course, sure. Take it all. But please don't kill us. We're not bad men, okay? You understand that, don't you? Jo, v pohodě, já pro vás jako nebudu střílet, no, jenom jako, že to chceš, jo. Chci ten Černobylit. Jestli to, jo, třikrát Černobylit jsme získali. Mě by hodně zajímalo, jestli třeba potom, počkej, ještě můžu s vám kecat, nemůžu. Mě by zajímalo, jestli ten Černobylit můžeme potom využít k nějaký jako výrobě něčeho, ale předpokládám, že asi budeme moct, jo. Uvidíme, no. Tak či tak, hele, tohle jsme teda pořešili, pak tady jsou teda ještě nějaký jako věci pro ten paklíč, bohužel paklíče nemám dneska, takže nemůžeme to nic udělat. Ale, lidi, čučte na tu lokaci, já se chci podívat momentálně sem, kde vidíte sami tady toto kolo. To je prostě úplně totálně šílený. Prostě to kolo je taková ta ikona prostě toho tý Pripyatě. Ale předpokládám, že i u toho nic asi nenajdem. To je úplně šílený. To je šílený. Wow, počkej. Co to tady je?
překážka pro překročení potřeba antičernobylový spalovač. To je nějaká nová věc, jo, zase. Potravinové příděly jsme získali. Antičernobylový spalovač. Oh. Dobře, my potřebujeme teda nějakou, asi evidentně prostě to je nějaká jakože bomba, která to prostě roztříští a můžeme prostě jít dál, jo. Jednoduchá věc, ale bohužel nic takovýhle, ještě jako takovouhle věcičku bohužel nemáme, takže to si budu muset vytvořit potom asi nejspíš doma. No dobře, vidím to jednoduše, vrátím se teda asi zpátky, protože tady už asi nic jako jen tak jako nebude. Nebo bych se ještě teda podíval tamhle jako na tu druhou stranu nahoru. Jakoby tady jsem, ale spíš asi na to kašlu. Tam už asi nepůjdu. Dobře, takže vezmeme si, přemýšlím, je to teda na dvojce. OK. Uděláme teda červí díru a jdeme se podívat, co se teda děje teda u nás, že bychom si když tak teda postavili zase nějaký ještě věci a udělal bych si teda nějaký zásoby a takhle na příště, že jo, chápem se. Tak jsme tady. Looks like we can sneak in and out of the zone without attracting attention. So, how did it go? Are you any closer to finding your old lady? You still want to go back to the power plant? I have to go back. I have the strongest feeling she's there. Feelings? You surprise me, Professor Kiminyuk. Trusting your instincts is important, but last time we tried that, we lost Anton. We need some hard evidence before we go down that road again. Don't worry, Olivier. I'm not crazy. I'll keep gathering evidence, and when I've got enough, we can formulate a new plan. Good. Evidence, plans, information, resources. It will all get us closer to your goal, Igor. How did you do today? Musíme prostě sbírat informace a všechno, abychom věděli, co tam vůbec je, že jo? Go on. You need to understand the role you're in. You hired me and rented this warehouse. That makes you the commander of this base. It means you will be in charge of all our equipment and, most importantly, our food rations. Jo, to je tohoto s těma potravinama. Já už si pamatuju. Like this is a military operation. Organize the base and take care of your troops. That's number one. Starving is no fun. I know from experience. Forget to feed your troops and their morale will drop. They might even desert you. Also, in situations where resources are scarce, there's a group psychology to consider. Playing favorites, rewarding those who slack off, and not appreciating the men who pull their weight are surefire ways of creating discord amongst the men. What men? There are only two of us. For now, but that has to change if you want your power plant operation to succeed. We need more power, more intel, more skill, and more bodies. And each of those bodies will need space, food, and resources in this base. I know you're eager to bolt out there and continue your search, but you need to be patient, plan, strategize, take it slow. You have to find time to cater to the needs of your companions and manage this warehouse. If you don't, all your plans will be for nothing. Pěkně, no. You're right. I need to be smart about all of this. Absolutely. And remember, I'm here for you. I will advise and support you every step of the way. That's what you're paying me for. Dobrý no, takže pěkně. To bychom teda měli vyřešený a teďko teda můžeme samozřejmě přidávat to jídlo nějak, jo. Mise úspěšná, muniční schoz v centru Pripyati a on... Schoz zdravický zastup Kopači. A měl teda taky úspěch a je zdravý i stabilní, takže dobrý. Akorát já teda nejsem moc jako stabilní, vidíte sami, že tady mám takovou tu žlutou, že jo. Nicméně, při zkozirování potravin, samozřejmě. Igorova psycha bude klesat, protože je hladový. Jo, já jsem teda evidentně hladový, jo, takže to je docela dost na prd. Takže, já teda dám normální příděl, se nezmění, pokud bude běžně mít... Jo, já si dám možná ten dvojtej, aby se mi ta psychika trošičku zvedla. Kolik mám vůbec jídla? Ještě na to koukám... Jo, tak potom mi budu 47, jasně, takže dvojtej, ano. A Olivier, společný byl člověk, jestli se střední všechno stále něco málo zdraví. Jasně. Takže vidíte ty bonusy, jak to jde do hajzlu. Nemáš dostatek posledních, některý tví společníci budou proto muset spát na zemi, což se odrazí na jejich zdraví a psychice.
To si děláš legraci. No tak to je hodně špatný, no. Běžně potřebujeme příděly, dvojnásobné, počkej, co tam bylo ještě, což trochu zvýší jich zdraví a morálku. Ale já mu dám normální, jo, protože on je úplně v pohodě, tak dáme normální. A přijmout, jo, ano. Bohužel teda on musí teda stát, on musí být teda na zemi, což je docela takový naprd. Během večera budeš mít na základě možnost stavit nové stavby a trénovat se svými společníky. Neváhej investovat získané zdroje a dovednostní body. OK, takže máme teda večer, pojďme se teda mrknout na ty dovednostní body, jo. Igor, the gun I gave you has traveled all around the world with me, but it's quite old. What do you think about building a calibration tool to upgrade it? Jo, to jsem chtěl udělat. OK, dobře, jsme, OK. Sounds good. I'll fabricate one when I get the chance. You need it, Igor. Aha, přesně tak. Takže rovno to můžu udělat možná, ne? Takže dáme Bčko. To bude, počkej. Igor, finu tam vylepšení základny pohodlí společníků. OK, počkej. Vylepšení základny. Co tam bude? Nástroje pro výstavbu, místa na spaní, zásoba energie. Tak teďko počkej, pracovní stůl, lizová řezačka, nástroje na pane Černobylajtem, taky ne. Tak VTF, počkej, tak teďko reálně nevím, jako v čem to teda bude. Místa na spaní tam to určitě nebude, jo. Tady můžu samozřejmě udělat nějaký jako postel a takhle, jo, ale... tak to bude v tom druhém, Igorův inventář, možná, výrobní nástroje, výroba zbraní, výroba zbrojí, kontejnery, zahraniční, on říká nějaký kalibrační, ale, nástroj. Tak teďko nevím, hydraulický lis, elektrický soustruh, kalibrační nástroj pro revolvery, ha, to je ono, přesně toho dobrý potřebujeme, takže... Přemýšlím akorát, kam já to dám, tak já to možná zatím dám jako sem, možná je možný, že to potom později budeme nějak jakoby tam někam dávat někam jinam, jo, ale uvidíme. Nicméně, tohle to máme, elektrický soustruh, produkce, revolver, brokovnice, puška, že bychom si teda vytvořili tu pušku? Možná šlo, no, munice do revolveru, brokovnicové patrony, jasně. Kolik ale to potřebuje těch součástí? Docela málo, takže úplně v pohodě, tohle bych tady asi možná mohl dát. A ještě bych tady dal asi nejspíš tuhle tu věc, to taky na to máme jako dostatek věcí. Takže bychom si ještě tak mohli o tom vytvořit samozřejmě i tu pušku nebo něco takového. Dobře, já bych to ale ještě viděl teda na to, že bychom měli tady teda dát nějaký to pohodlí těch společníků, že bychom tady teda dali nějaký ty postele nebo něco takového. Přece jenom nechci, aby on teda spal na té zemi. Jenom by mě zajímalo, kde teda máme teda tu jednu postel, jo. To teda osobně teda teď se přiznám, kde teda ta jedna postel je. Neříkej mi, že to je někde tady, to je Igorův pokoj, tak to bude moje. Dobře, tak... hele, tak já postel dám tady dolů. To by možná mohlo být fajn, kdyby to bylo takhle oddělený. Tak postel dáme tady do rohu. Jo, dáme takhle hezky do rohu, ať je to jakoby dole, tak vybudovat. OK. Teďko koukám jenom pohodlí na základně minus 180, nadbytek energie minus 160. Takže evidentně budu asi potřebovat ještě nějakou věc, která mi bude vytvářet energii. Takže tady nějaký malý generátor, hele, základní generátor. Vylepšený bohužel nemůžu, protože nemám houby. OK, to je celkem škoda. A potřebuji tu i laserovou řezačku a tím to si vybuduji. No jasně, no, prostě nemáme tolik věcí. Takže, základní generátor, ten dáme kam? Já bych to viděl, že možná asi generátor hodíme takhle hezky do rohu, aby se neřeklo, aby to tady, jako tady nějak nevyčuhovalo. Takže máme teda generátor, skvělý. A co dál ale? Nějaký to pohodlí ještě by to možná teda jako chtělo, protože to je taky v minus 180, tak to chci nějak jako upravit, že jo. Tak co tady dáme? Nějaký nábytek? Nábytek a televizi možná? To by možná mohlo být fajn, ne? Hele, tady dáme nějakou židli, stůl, OK, to je asi jediný, co můžeme tady momentálně teď jako dát, jo. Tak dáme stůl a to dáme, třeba tady uděláme takovou jakože malou místnostku, nebo místnostku, možnost, kde může teda jako sedět, můžu nějak otočit. Režim otáčení, jasně, takhle, a tak to otoč. OK, a položíš to? Problém je, že to nemůžu nikde tady. Nevím, proč to, já vím proč, já už jsem si to všiml, já nemám bylinky. Pěkně, ale tuhle tu židli můžu. Tak dobrý, teď jsem se trošičku lekl, že nebudu moc dát žádnou, jakoby, věc, jo, tak počkej, já tady dám teda jako druhou židli, aby se neřeklo, kdyby náhodou potom jsme tady teda měli víc těch vojáků, že jo. A tady bychom teda mohli dát i nějakou tu televizi, jo, ale dáme tady jako prostě televizi. Nebo rádio, co to je? Gramofon, ok, ale nemám na to houby, takže to nic. Televizi dáme sem. Není dostatek energie, to si děláš legraci, ne? Takže v tom případě zase ještě musím tady dát druhý generátor. Ježíš Maria, takovýhle věci, takhle si budeme to muset furt neustále vyvažovat, no to bude pěkný ještě jako.
To ještě bude pěkný, takže generátor druhej, ano, takže takhle. OK, druhý generátor, hele, já bych to asi takhle nechal, jo. Máme to teď všechno v plusu, tak to nebudu řešit. Jsem na tebe hrdý, to je dobře. Podívám se jenom v rychlosti ještě za ním, jestli teda nemůžu nějak přidět ty body, výcvik. No, vojenský triky. There are no tricks or shortcuts when it comes to improving your survival skills or shooting. But I'll be happy to teach you some basics. It'll make my job easier too if you know how to handle yourself out there. No jasně, no. OK, přesnost dovednostních bodů. Jo, hele, tak nic víc nemůžu. Takže jo, trénovat. Let's do it. Follow me. Jo, a to se rovnou udělá, nebo rovnou fakt jako s ním budu muset udělat tu, ten výcvik? To by mě celkem zajímalo, jestli budu furt muset s ním dělat, nebo jako... Kecí, okay. Fakt, že jo? Now focus, Igor. You only fire on my command. To by mě fakt jako nenapadlo. You have five bullets for 5 nábojů na 5 cílů. Stand straight, but OK, já už úplně vidím, že čím víckrát se to trefíme, tak tím víc se nám to zlepší. Uvidíme. Fire. OK, takže pal, takže hele, revolver, jo, hele. 1, 2, 3, 4 a 5. Easy. Perfektní. We'll make a guerrilla fighter out of you yet. Partizána. To jo, kámo. Dobrý, to se mi povedlo, takže evidentně bych měl asi dostat nějaký jako hodně body, nebo... Doufám v to. Nebo nevím. Naučit nový perk, střelba z pistole. Okej. Okay. To jsem nevěděl, že jsem to předtím neuměl, nevadí. Můžu si vytvořit teda tu pušku, pojďme se na to mrknout. Co potřebuju na pušku? Hele, ho můžu vytvořit, kalacha. AK-47. I brokovnici si můžu vytvořit, tak pojď, já si jdu vytvořit kalašníkov, pěkně. V tom případě, ale já si musím vytvořit i náboje do toho. Brokovnice, munice pro pušku. Když, no, moc si toho nevytvořím, mám těch hořlavin fakt málo, jako jo. A munice do toho revolveru. Teď by mě jenom zajímalo, kolik mám, počkej, aha, munice pro pušku vlastně no 49, do revolveru 35, takže já si myslím, že moc ani jako toho teďko nepotřebuju. Ale pojďme se pojat na to vylepšení, tohle je na vylepšení revolveru, že bych si tam teda dal jakoby zásobník lepší, vidíte sami, že si tam můžeme dát jakoby standardní máme, pak velký válec, pásovej dokonce, wow, to vypadá velmi dobře. A nebo dokonce dvojtej válec, ty kráso. Tak já teďko nereálně nevím, co z toho je nejlepší, jo. Teda to se fakt přiznám, že teda fakt nevím. Velký válec dává větší dostřel a tady to dává zase nejvíc jako velikost toho zásobníku, jo. Takže spíš bych to asi viděl na ten dostřel a stabilitu, no. To si vytvořit můžu. Takže... Dobře, zatím to řešit nebudu. Pojďme se mrknout dál ještě. Spoušti tady, hlaveň. A pažba rukověď a optika, to bych bral. Standardní mířidla, karabinová mířidla, OK. Uzavřený kolimátor, ten by se mi celkem docela dost líbil. Otevřený, jestli to je red dot klasický, anebo odstřelovací optika. Já bych to viděl spíš možná na ten red dot, anebo na tenhle ten, jo. Jenže problém je, že třeba já bych jako rád viděl, jak to vypadá. Takže já tam spíš dám asi ten red dot, přece jenom ten red dot většinou vím, jak vypadá, jo, takže to nebudu řešit. Dobře, můžu něco ještě tady, nějak toto, aby byla lepší ta stabilita. Moc toho tady jako ty hořlaviny, všechno jsou na to potřeba, to je nejhorší. Tady to je stabilita zmenší zpětného rázu a tady to je zase lepší ten dostřel, jo. No, dobře, vidím to asi na tenhle. Samozřejmě vždycky to můžeme upravit ještě jako jinak, jo, takže to je taky na jednu stranu docela dobrý. Tady budu mít lepší poškození. Pozor! Hořlavina zase. Tak to by se celkem hodilo, tedy já se vám řeknu to poškození. Já si asi vezmu tenhle ten hlaveň s vývrtem. To si vezmu. Nebudu řešit ten zásobník v tom případě, jenom se kouknu ještě tady, jestli můžu něco vytvořit. Spíš to vidím asi, že ne. A co tady teda? Evidentně nemůžem taky nic. Nevadí! Hele, mám vylepšený revolver, já jsem spokojený. Vidím to teda asi nejspíš teda na to, že tady bychom to lidi dneska ukončili. Máme vylepšený zbraně, vylepšenou základnu. Příště budeme pokračovat dál a uvidíme. Jsem na to fakt zvědavej. Zítra se uvidíme a zatím. Čus.